Pokoj vám. Dnes si povíme dva příběhy, které od sebe dělí asi 2000 let. První je zaznamenán v knize Genesis ve 21. kapitole od 14. verše. Abraham vstal časně ráno, vzal chléb a měch vody a dal to Hagaře. Položil jí to na ramena a poslal ji s dítětem pryč. Odešla a bloudila v pustině Beršeby. Když voda v měchu došla, odložila dítě pod jedno křoví. Odešla a posadila se naproti opodál na dostřel luku, neboť si řekla, nebudu se dívat na smrt toho dítěte. Tak seděla naproti, pozvedla hlas a plakala. Bůh uslyšel hlas chlapce. Boží anděl zavolal na Hagaru z nebes a řekl jí, co je ti, Hagaro, neboj se, protože Bůh slyšel hlas chlapce tam, kde je. Vstaň, zvedni chlapce a pevně ho drž za ruku, protože z něj učiním velký národ. Tu jí Bůh otevřel oči a uviděla studnu s vodou. Šla, naplnila měch vodou a dala chlapci napít. Abraham uvěřil Bohu, když k němu promluvil. Opustil s rodinou rodné město Ur v Sumeru a stěhuje se do země, kterou mu zaslíbil Bůh. Součástí Božího zaslíbení bylo i to, že bude mít mnoho potomků. Abrahamovi je víc jak 80 let a potomek nikde. Jeho žena Sára nemůže mít děti. A tak to trochu uspíší. Poradí manželovi, ať mu dítě porodí její otrokyně Hagar místo ní. Stane se. Narodí se syn Izmael. Sára ale Hagar tak ponižuje, že Hagar se synkem utíká pryč. Bůh ji ale zastavuje a vrací zpět k Abrahamově rodině. Po letech Bůh plní své zaslíbení a i Sára porodí v 90 letech syna Izáka. Situace se opakuje. Sára nutí Abrahama vyhnat Hagar se synem pryč. Abraham váhá, ale nakonec jej sám Bůh ubezpečuje, ať tak učiní, že on se o ní a o jejího syna postará. Hagar dostává na cestu chleba a měch vody a je vykázána. Směřuje na jih přes poušť, zřejmě do svého rodiště Egypta. Voda brzo dojde. Hagar nechává vyčerpaného Izmaele stranou a volá k Bohu. Bůh jí odpovídá. Já slyším tebe i hlas tvého syna. Jméno Izmael znamená Bůh slyší. To jméno dostal, když Hagar utíkala před Sárou poprvé. Po letech jí Bůh tak připomíná své zaslíbení. Vede Hagar ke studni a oba jsou zachráněni. Druhý příběh se odehrává 2000 let poté. Boží syn Ježíš Kristus prochází izraelskou zemí, zvěstuje království Boží, uzdravuje nemocné, vymítá démony i křísí mrtvé. U Marka v Evangeliu Markově v 7. kapitole od 24. verše je zaznamenáno. Vstal a šel odtud do končin Týrských. Vešel do jednoho domu a nechtěl, aby o tom někdo věděl. Nemohlo se to však utajit. Hned o něm uslyšela jedna žena, jejíž dcerka měla nečistého ducha. Přišla a padla mu k nohám. Ta žena byla pohanka, rodem Syrofeničanka. Prosila ho, aby vyhnal zlého ducha z její dcery. On jí řekl, nech napřed nasytit děti, neboť se nesluší vzít dětem chléb a hodit jej psům. Odpověděla mu, ovšem pane, jenže i psi se pod stolem živí z drobtů po dětech. Pravili, že jsi to řekla,
zlý duch vyšel z tvé dcery. Když se vrátila domů, nalezla dítě ležící na lůžku a zlý duch byl pryč. Ježíš přešel hranice Galileje a vchází na pohanskou půdu. Zde se o něm dovídá pohanka, žena pohanka, a prosí za svou dcerku. Ježíš ji upozorňuje, že čas pohanu ještě nenastal. Že je poslán sloužit lidu izraelskému. Jeho přirovnání děti, tedy židé, kteří mají nyní čas a přednost, a pak štěňata, tedy pohané, zní dost tvrdě. Tato žena se ale neuráží. Přiznává, že není hodna jeho milosti a pomoci. Uznává, že je hříšná, že je pohanka. Ale drobek přece jen může dostat. Chléb zde vlastně znázorňuje požehnání Boží pro jeho lid. Žena tak projevuje svou víru v Krista. Pán Ježíš na to osvobozuje a uzdravuje její dceru. Co spojuje tyto dva příběhy? Dvě ženy pohanky. Obě jsou v situacích, kterou nemohou zvládnout z vlastních sil. Obě volají k Bohu. Obě se pokořují před Bohem a dostávají milost a pomoc. Jedna dostává studnu plnou vody, té druhé je uzdravena dcera, sužovaná nečistým duchem. Ano, i dnes je slyšet volání. Potřebujeme roušky, potřebujeme respirátory, potřebujeme paralén, potřebujeme rychlé testy, potřebujeme zpřísnit karanténu, nebo naopak potřebujeme zrušit karanténu. Potřebujeme finance, potřebujeme to a to a to. A je to v pořádku, když člověk dělá, co je v jeho silách, aby pomohl sobě nebo druhým. A aby hledal a žádal o pomoc v nouzi, pokud má koho žádat. Mnoho lidí dnes riskuje své zdraví, i zdraví svých blízkých, možná i život, aby pomohli těm druhým. Zdravotníci, dobrovolníci, ošetřovatelé, prodavači a mnoho jiných profesí. Modleme se za ně a buďme vděční za jejich pomoc, ochotu a nasazení. Co ale ve chvíli, kdy se člověku vymkne situace z rukou? Moje poselství je prosté. Je zde Bůh, který slyší. Slyšel umírajícího chlapce v pubertě na poušti, slyšel jeho mámu na pokraji smrti, slyšel maminku, která musela možná roky dívat se na to, jak nečistý duch vlastně souží její dceru. David svědčí o Bohu v žalmu 22. v 25. verši. Neboť nepohrdl a neopovrhl trápením zkroušeného, neskryl před ním svou tvář. Když k němu volal, vyslyšel ho. Skrze Pána Ježíše Krista Bůh nabízí spasení, nabízí pomoc i požehnání každému upřímně volajícímu. Stejně jako tenkrát, tak i dnes. Je zde ale někdo, kdo volá pokorně a s vírou Krista, kdo je dnes ochoten svěřit mu svůj život, svou rodinu, svoji budoucnost. Vložme svou naději i dnes v Boha, který slyší. Pána Ježíše Krista. Obě dvě ženy v našem příběhu si ničím Boží pomoc nezasloužily. Laskavý Bůh ze své milosti a lásky vyslyšel jejich volání. Kéž je slyšel i ten náš hlas v tomto čase. Amen. Modleme se. Otče nás nebeský,
Děkujeme ti za tvou milost a lásku, kterou jsi projevil v Pánu Ježíši Kristu. Děkujeme ti za to, že slyšíš naše prosby a modlitby. Prosíme tě i dnes za milost a pomoc. Zastav, prosím, tuto nákazu. Prosíme za ochranu, za sebe, za naše blízké, za město i zemi, ve které žijeme. Prosíme za ochranu pro všechny, kdo jsou v ohrožení pro svá povolání. Zdravotníky, záchranné složky, prodavače, dobrovolníky, sociální služby, řidiče, duchovní a ostatní. Za oslabené nemocí i starším věkem. Děkujeme za čas, kdy můžeme k tobě volat a tebe hledat. A dej nám v tomto volání víru i pokoru. Kéž i v těchto dnech mohou mnozí lidé vložit s důvěrou život do tvých rukou. S nadějí v tvoji pomoc, požehnání i spásu. Prosíme o útěchu těch, kdo nyní zápasí s nemocí, či prožívají zármutek nad ztrátou svého blízkého. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Bůh vám žehnej.